myslím, že nic nás asi nebude dnes. Takže vás všichni vítám tady. Těšíme se na přednášku pana doktora Plachty. A především teď vítám jeho, protože to z toho by to nešlo. Takže mu předávám své. Děkuji za můj úvod. Já budu dneska vlastně hovořit o tom, o čem jsem mluvil loni. Loni jsem přednášel o korunovační hudbě. Z té korunovační hudby se historicky vyvinuly státní hymny. Jejich cílem bylo, tak jako u těch korunovačních skladeb, dodávat pompu, lesk, tentokrát nikoli nastupujícímu panovníkovi, ale samotnému státu. Čili jedná se o jakousi hudební symboliku. Jak už to u symboliky chodí, velice brzy po té hudební symbolice zatoužily i jiné instituce, než jsou státy, což je poměrně běžný jev. My to známe z heraldiky, kde erby byly původně vyhrazeny pouze šlechtě a měly velmi praktický důvod. Erb byl vlastně od toho, aby se ti šlechticové dokázali poznat, kdo je kdo v bitvě, protože v tom brnění to prostě nebylo vidět. Čili mělo to opravdu praktickou funkci a bylo to vyhrazeno pouze pro šlechtu, jenže velmi brzy si ty erby nechala dělat církev, poté měšťanstvo, no a dneska si vlastně erb může nechat udělat každý. Podobné to je s vlajkami. Vlajky se vyvinuly z korouhví či zástav, což byly vlastně erby na látce. A zase bylo to vyhrazeno pouze šlechtě, bylo to kvůli bitvám. Dneska má vlastně vlajku skoro každá obec. Čili takovým způsobem se to šíří. Já budu hovořit o několika společenských sférách, kam se ty hymny rozšířily. Pokusíme se pouvažovat o tom, jestli to skutečně příležitost pro současné skladatele. Seřadil jsem to od nejméně pravděpodobné sféry po tu nejvíce pravděpodobnou. A zároveň to bude jakási sonda do kulturního, společenského, ekonomického a politického života České republiky. Takže tu první kategorii jsou firemní hymny. Firemní hymny mají poměrně dlouhou prehistorii. Už ve středověku existovaly tzv. Cechovní písně, které příslušníci jednotlivých cechů zpívali na společenských akcích. Potom přišla průmyslová revoluce a v 19. století byly v jednotlivých fabrikách zakládány tzv. Podnikové sbory, kde zaměstnanci zpívali na různých firemních událostech. Například v roce 1892 byl takovýto firemní sbor, nebo podnikový sbor založen v německé firmě BASF. No a tím se dostáváme k firemním hymnám jako takovým. Vůbec první firemní hymna vznikla v roce 1938 a vznikla víceméně náhodou. Tehdy totiž management firmy IBM měl setkání těch jednotlivých poboček z celého světa v rakouském Bad Gastineu a v tom městečku se tehdy rekreovala Dussolina Giannini, což byla sopranistka z metropolitní opery. Oni se s ní setkali, to setkání bylo velice přátelské a během těch konverzací se ti manažeři IBM zeptali Dussolini, jestli by nepoprosila svého bratra Vittoria Gianniniho, což byl v té době velmi, velmi slavný a úspěšný skladatel vážné hudby, skladal opery, symfonie, komorní hudbu. Byl to prezident školy North Carolina School of Arts a byl to velmi úspěšný pedagog, vychoval například Johna Corigliana, což je skladatel klasické hudby, který vyhrál Grammy, Oscara, Pulitzera. A nebo vychoval třeba Herbieho Hancocka, což je zase slavný jazzman. A oni po ní chtěli, aby se ho zeptala, zda by nebyl ochoten složit nějakou skladbu pro tu IBM. On souhlasil a složil skladbu Air Onward, což je historicky úplně první firemní hymna dějin.
nezůstal pouze při tom, on je potom rozvinul do náročnější podoby, a to jako symfonii. Název je IBM Symphony. Takže si můžeme pustit obě dvě ty skladby. Nejprve tu kratší. Takže je to Ever Onward? Myslím, že Choral. Aha, počka. Ne. Choral, 1990. Jo, to je to nahoře, no. Jo? Takže toto je vlastně ta firmní, úplně první firmní naděj. Potom je tady ta symfonie, takže bychom si pustili klasku. Úplně na koncu. To je to? Jo. To musím zase tak. Jaký je vlastně účel, smysl těch firmních jmen? Já tady mám výroky Rudyho Mayera, což je člověk z Fachhochschule v St. Gallenu ve Švýcarsku, který se tímto tématem zabývá. On tvrdí, že ty hymny by měly přispívat ke zvýšení výkonnosti, k lepší motivaci a ke spojení s firmou u zaměstnanců. Že by to měla být jakási akustická vizitka firmy. Stefan Ladáger, nebo Ladáš, nevím, jak se to přesně čte, je to Němec, tvrdí, že jde o emocionalizaci firmní značky. Přitom vlastně to není reklama, není to zaměřeno na konzumenty, je to zaměřeno dovnitř té firmy. Můžeme jít dál. Jestliže ta úplně první firma, ta úplně první firmní hymna vznikla v Americe, tak ten největší rozmach firmní hymny zaznamenal v Japonsku. Japonci totiž v roce 1945 hledali nějaký vzor pro své firmy a jako vzorovou firmu si vybrali právě IBM. Takže ke standardu japonské firmní kultury patří dneska to, že na začátku každé směny zaměstnanci zpívají firemní hymnu. Vzniklo dokonce slovo v japonštině, které se jmenuje shaka, což je firemní hymna japonsky. Typicky má 3 až 4 sloky, k tomu nějaké refrény. A ty shaky skládají a skládali poměrně známí komponisté. Například Kozaburo Hirai, což je člověk, který skládal balety, symfonické básně, operety, komorní skladby.
ten v roce 1957 složil hymnu japonských aerolinií. Existuje dokonce specializovaná firma na firemní hymny v Japonsku, která se jmenuje Mikitoriro Creative Music. A ty hymny byly natolik v Japonsku, nebo jsou natolik rozšířené, že vlastně se začaly šířit i mimo, do zbytku Asie, čili najdeme je i u korejských firm, čínských firm, indických firm. Co Evropa? V Evropě vznikla úplně první firemní hymna v roce 1941. Jejím autorem je Ferdinand Friedrich Nielebock a je to hymna společnosti Mercedes-Benz. Problém byl v tom, že Nielebock byl dvorním skladatelem nacistického režimu. On komponoval pochody pro jednotlivé složky německých ozbrojených sil. Takže potom v roce 1945 s ním nikdo nechtěl nic mít a utichlo to. Takže firemní hymny se do Evropy dostaly až s příchodem japonských firm, čili někdy v 70. letech, kdy jednotliví evropští giganti, tady mám německé firmy jako Bosch, Air Berlin, Deutsche Bahn, začali ty Japonce kopírovat. Ovšem bez toho, že by se zpívalo na začátku směny, to ovšem. To by Evropě neprošlo. Přišla globalizace, ty evropské firmy se začaly šířit do světa, vznikly pobočky po celé planetě, takže třeba firma Henkel si nechala složit text ke své firmní hymně v různých jazycích, máte je tady uvedené. A samozřejmě karaoke. Velmi brzy se ale ukázalo, že ty podmínky jsou v Evropě dosti odlišné jak od Ameriky, tak především od toho Japonska. A ty firemní hymny se setkaly s kritikou. Tady mám několik... ...několik bodů, kritiky. Čili Uli Mayer říká, když vedení firmy nařídí, že se má zpívat, pak zaměstnanci vědí, že něco není v pořádku. Čili to má naprosto kontraproduktivní. Pokud je to prostředí v České republice, tak Ivanovi, což je odborník na firmní kulturu z Vysoké školy ekonomické v Praze, vzhledem k těm zkušenostem, o kterých budu mluvit z České republiky, řekl naprosto otevřeně, vyvolává to posměch. Stalo se, že Volkswagen si nechal nahrát jistou firmní hymnu, měla název My od VW, a tam měla natolik strašlivý ohlas, že se od toho raději distancoval. Potom přišlo velké pobouření u firemní hymny společnosti Ernst & Young, která si nenechala složit specializovanou hymnu, ale nechala si napsat text pro jeden gospel. A v tom textu zaměnili souslovím Ernst & Young slovo Ježíš. Potom přišly samozřejmě parodie od nespokojených zaměstnanců, což zase snížilo ten efekt těch jmen. No a naprostým vrcholem fakt byla divadelní hra hamburského spisovatele Thomase Ebermana Der Firmenhändler, čili obchodník s firmními hymnami, kde se úplně nepokrytě vysmívá tomuto fenoménu. A vrcholem toho té hry je okamžik, kdy se na plátno k velkému pobavení obecenstva promítají videoklipy se skutečnými firmními hymnami. Co Česká republika? No nutno říci dopředu, že v České republice ty pokusy o využití firemních hymen skončily fiaskem. Mám tady několik příkladů. Tak pivovar Holba si nechal složit hymnu Vítem Hanslianem z kapely Tyršova společnost. Mělo se to používat na slavnostních událostech, prostě soutěžích, prezentacích podniků. Mělo to být na internetové stránce podniku. No, slidilo to takovou kritiku, že to raději z toho internetu stáhli. Takže to na té firmní stránce nenajde. 2008 Československé aerolinie, což nebyla specializovaná skladba, byla to cover verze, předělaný text na nějakou starší písničku, zase mimořádná kritika, stáhli to ze svých stránek. 2007 Travel Service, čili konkurence, zase aerolinie,
cover verze jakési písničky od Michala Davida. Opět mimořádná kritika, raději to stáhli z internetu. No a potom došlo k tomu, že v roce 2007 odboráři v továrně Škoda Auto Mladé Boleslavy složili antihymnu na svůj podnik, ve které velmi ostře kritizují management. Čili jsme nadřízené. To ale není všechno. V roce 2005 si firma ČES, kterou jste všichni znáte, asi největší firma v České republice, nechala složit firemní hymnu od dvojice Osvaldová Soukup, kterou možná znáte z různých talentových soutěží, kde působí jako poradci. A spustíme si to. Jo, aha, spustíme, dobře. A ta zase sklidila mimořádně drcující ohlas síla skupiny. A síla skupiny. Na rozdíl od těch ostatních firem, oni neměli tu, neměli ten rozum a nestáhli to z toho internetu, čili to tam pořád. Je to pořád na těch internetových stránkách. A prosím vás, když budete mít nějaký dotaz, nebudete něčemu rozumět, okamžitě se přihlaste, nebudeme to nechávat na konec. Předchozí nemáte nahrávky? Nemám, nesehnal jsem to, oni to skutečně se snažili vymazat úplně, jakoby, aby to, jo, dám na cíl na Marie, aby to prostě neexistovalo ani v minulosti, jo. Což oni ten stud nemají ten čest, takže se to používá jako oficiální hymna té firmy. Já jsem přemýšlel nad tím, jestli to tady vůbec pouštět, ale po konverzaci s Elenou jsme si řekli, že to pustíme, abyste teda slyšeli, co všechno je možné. A já to mám ještě potom dodat jistý dovětek. Takže pustím si to. To se samozřejmě prosáklo, protože zaměstnanci, nespokojení zaměstnanci se to snaží podrýt, je to. Takže to vynesli 100 000 korun. Tak to ještě málo bych řekl, jako za, jo. No, tam bude potom porovnání ještě se světem. Totiž ještě jde o to, že ono to vlastně není firma, kterou by vymyslel nějaký podnikatel z ničeho, že by to opravdu byl jeho nápad, to je prostě státní podnik. Do dneška, čili ty peníze, které oni zaplatili té dvojici, jsou vaše peníze. Takže pojďme dál. Čili je otázka, jestli je možné vůbec vzhledem k těm okolnostem u nás skládat seriózní firemní hymny. To je skutečně otázka. Jako ten Giannini si myslím, že to dokázal, ale tady v tomto prostředí nevím, uvidíme. No. Čili druhá kategorie, školní hymny. Školní hymny se používají od té základní až po tu vysokoškolskou úroveň v mnoha zemích světa. Tady jsem vypsal, kde se to všude používá. U těch základních a středních škol jde o
specializované hymny složené pro tu školu. V USA a v Kanadě se používají tzv. Univerzitní hymny, což jsou ale starší skladby, které oni si prostě přisvojili jako hymnu. Už by dal. Tady jsem uvedl několik skladatelů, kteří komponují nebo zkomponovali nějakou školní hymnu. Třeba Silvio Quarantotto, který učí hru na housle na hudební liceu v Terstu. Je to muzikolog a složil hymnu pro základní školu v Piranu na Istrii. Sir Alexander Mackenzie, to už je velké jméno, skotský skladatel, autor oratoří, komorní hudby, oper, skladatel pro housle a klavír, přítel Ference Lista a jeden z nejuznávanějších skladatelů Británii ve své éře, tak ten složil hymnu pro střední školu v Edinburghu ve Skotsku, Royal High School. No a potom tady máme Brazilku Nigel Jabor, která skládala symfonie, koncerty, sbory, duchovní skladby, tak ta složila hymnu pro školu Aspirante Carlos Alfredo v Rio de Janeiro. Je možné nalézt školní hymny. Takto, ještě předtím jsem tam vlastně uvedl toto. Já jsem našel zakázku nebo vlastně nabídku na složení školní hymny pro Technische Hochschule v Lübecku, v Německu. Takže tady prostě uvedu, co oni vlastně zadávají za podmínky. Čili ta vysoká technická, střední technická škola v Lübecku v kooperaci s, to nejde vidět, Musikhochschule, čili s hudební školou v Lübecku, vypisují otevřenou soutěž, skladatelskou soutěž, jejímž cílem je nalézt píseň nebo skladbu pro tu školu. Je to otevřeno pro všechny žánry, všechny hudební formy, pro všechny možné nástroje i jazyky. Vítěz získává odměnu 2500 euro, čili je to méně než u toho Česu. V tom je vlastně obsaženo využití té vítězné písně nebo té skladby v budoucnu na akcích té střední školy nebo v sociálních médiích a nebo v zařízení telefonu. Prostě, když prostě přijímá ta škola telefon, tak prostě se automaticky spustí ta znělka. Jo, už mi dál. Komerční využití se nepředpokládá. Šlo jim o skladbu, která by měla zhruba 180 vteřin, kde by ale měla být sekvence, která bude využitelná právě pro ten telefon, čili 3 vteřiny. Ahoj. Vítězná píseň bude, kromě toho stálého využití, prezentována na festivalu 15. června v Lübecku. Co na otevřené scéně. Na otevřené scéně, někde na prostě na nějaké akci. Čili je to otevřeno pro hudebníky, skupiny, ansámbly všech žánrů z Lübecku nebo okolí. Je takovou to měli, taková to vypadá nabídka. Pokud jde o Českou republiku, tak tady jsem našel, že to mají školy v Lišově, v Nejtku, Kralovicích, Hlomusicích a od roku 2013 ve Zborovicích, čili nedaleko Kroměříže. Otázka je, zda se to dá u nás, zda vlastně mohou u nás skladatelé se v této kategorii realizovat, je otevřená, protože oni si většinou ty školy, ty skladby skladají sami. Vždycky je tam nějaký šikovný učitel hudby a naspívají si to prostě s dětmi. Takže je otázka, jestli to je pole působnosti pro současné skladatele, ale nevylučuju. Prostě je to možné, protože ve světě se to tak, ve světě prostě skladatelé komponují tyto školní hymny. Přestože nejsou učiteli té školy. Třetí kategorie regionální hymny. To jsou hymny území,
které jsou, které mají jistou silnou identitu, historickou, geografickou, případně mají politickou samosprávu. No, čili členové federace, provincie a tak dále. Tady už se vlastně ta regionální hymna příliš neliší od té hymny státní. No, protože ten region se také snaží mít ty státní funkce, v těch decentralizovaných zemích je má. Takže tady jsem vypsal země, kde se to všude používá. V Evropě velmi často v Latinské Americe, protože ty země jsou tam decentralizované. Spojené státy, Indie, samozřejmě je to federace, Malajzie také federace. Kdo ty regionální hymny skládá? Já jsem tady našel několik komponistů. Teofilo Vargas, to je Bolívěc, který skládá náboženské skladby a mše, složil regionální hymnu státu nebo provincie Cochabamba. Johann Fridolf Hackfors, člen Královské švédské akademie hudby, ten složil hymnu pro Holandské ostrovy. To jsou ty ostrovy mezi Švédskem a Finskem, které patří Finsku, ale mluví se tam švédsky. Karl Miri, to je Belgičan, autor opér, kantáty skládá, operety skládá, tak ten složil hymnu pro Vlámsko. Hubert Perry, to je velké jméno, a pravděpodobně nejproslulejší britský skladatel své éry, čili konce 19. století, počátku století 20. Ten složil hymnu pro provincii, pro kanadskou provincii Newfoundland a Labrador. Anton Garcia Abril, ten skládá orchestrální skladby, opery, filmovou hudbu, ten složil hymnu Aragonu ve Španělsku. Amadeu Vives, to je zase autor oper, který složil hymnu Baleárských ostrovů. Rostam Jachin, autor koncertu, baletu, ten složil hymnu Tatarstánu. Joao Victor Costa. Kde Tatarstán leží? Tatarstán, dobrá otázka. Tatarstán v současné době leží, protože Tataři byli všude, že kdysi. Ale dneska to leží mezi Volhou a Uralem. Na východ od Volhy, na západ od Uralu. Hranice je na Uralu, hlavní město je Kazaň. A na území státu teda? Na území Ruska. Ruska. Na území Ruska. Je to vlastně republika Ruské federace. Vzhledem k tomu, že tam žijí Tataři, muslimové, tak má velmi, velmi silnou místní identitu, velice často jakoby protirusky zaměřenou. Konalo se tam jakési referendum po roce 1991 po rozpadu Sovětského svazu, kde si odhlasovali velmi, velmi silné kompetence pro ty své vlastní orgány. Pokud máme, ano. Doufám, že se to nekryje s tím historickým názvom Tartária. Kryje. Že se to nekryje. Kryje se to. Já to musím vysvětlit, tady znovu to. Slovo Tatár mělo různé významy. Oni sami Tataři sebe jako Tatary neoznačovali. Jo? Oni se třeba tady u té Kazaně, oni si říkali Bulhaři. Což se zvláště. Ale prostě se to na ně nalepilo, to slovo. Protože ti Evropané si mysleli, že ty Tataři přišli opravdu z té Tartary. Jo? To byla spoda. Ale se to prostě ujalo. Taková zvláštnost. Joao Victor Costa, nebo Costa, což je operní zpěvák, zpíval v Miláně, profesor konzervatoře, který komponuje skladby pro klavír, zase složil hymnu pro ostrov Madeira. Tak si myslím, že bychom si mohli něco pustit. Co to bude? To je ta Ode to Newfoundland, čili hymna nového Newfoundlandu, kterou složil Hubert Perry. Je to ve sborovém provedení.
té Kanadě se při zpěvu nebo při uvedení té regionální hymny stojí? Tak jako při státní hymně. Že se stojí prostě jako při státní hymně, to prostě má to ten respekt. Je otázka, jestli tady tato kategorie je využitelná pro nás, pro Českou republiku. Tím problémem je totiž to, že tady chybí ty regiony. Oni jsou tady kraje, je tady krajské zřízení, ale ty kraje byly vynalezeny velice, velice pofidérním způsobem na základě toho, jak si který lobbysta ve sněmovně, v poslanské sněmovně vyboxoval hranice, tak podle toho se to vytvořilo. Když si přečtete, co o tom píše Petr Pidhár, který byl toho, tak ten tvrdí, že ještě ráno toho dne, kdy se to schvalovalo, oni nevěděli, jaké budou mít ty kraje kompetence, jaké budou mít hranice. Víte, že ty hranice jsou opravdu velice libovolné, nemá to žádné historické kořeny a nemá to geografický smysl velice často a neodpovídá to ani etnografickým regionům. Typicky je prostě Zlínský kraj, že tady máme Hanou, máme tady Valašsko, máme tady Slovácko. Jo. Takže já se tam domnívám, že na to by se ta hymna skládala velice, velice těžko. No, protože tam je těžké najít jiný spojovací prvek než ten samotný kraj. Jako je to možné, ale myslím si, že by to bylo obtížné. Na druhou stranu, proto, že by se to skládat mohlo, hovoří fakt, že ty kraje, ty instituce se snaží najít, vytvořit nějakou identitu pro ten kraj. Protože oni vědí, že ta identita je velice slabá. Letos budou krajské volby. Víte, kolik chodí na krajské volby voličů? Asi třetina nebo prostě úplně minimum. Daleko méně. Ještě méně dokonce. 24%. 24%. Takže ty kraje... Je možné, že ty krajští hodnostáři budou chtít vytvořit ty hymny jako součást té identity. Je to možné. Ale říkám, jak to potom udělat? No. Já myslím, že se z opatrností do toho nepustí, protože to je třeba Slováci, Hanáci a Valaši, to by ten kraj naopak roztříštil. No. A tři kraje. Protože každý má úplně jinou představu. No. Tak tři věty, že? Valašská, Slovácká, Hanácká. Hanácká bude uprostřed, že? Aby to byla volná věta, že? No jo, jenom, že potom se budou soudit, že jo? Že o to pořadí, o to pořadí, no. To je... By se to muselo pravidelně střídat, ty věci. To je neřešitelný problém. No možná by byly tady jako mikroregiony. Ty mikroregiony si myslím, že velmi často jako odpovídají tomu přirozenému prostě geografickému uspořádání. My tam u nás máme Podluží, což opravdu je ten etnografický region Podluží. A oni ty mikroregiony zase jsou velice aktivní, aby nějakým způsobem odůvodnili svou existenci, tak dělají různé akce společenské. Tak si myslím, že tam by to také šlo. No je otázka, jestli ty mikroregiony mají nějaký telefon. Zakaží telefon. No. Jinak to k tomu využití. Třeba v Německu existuje bádenská hymna a ta hymna se hrála na setkání hlav členských států NATO. Jo. Což je teda jako velice jako zajímavé, protože to byste řekli, že hlavy členských států NATO, to je vlastně mezivládní, mezistátní záležitost, ale hrála se tam regionální hymna. No. Tak, čtvrtá kategorie, obecní a městské hymny. Možná víte, že takovým hlavním rysem, společným rysem víceméně všech příslušníků obecních samospráv u nás je jistá ješitnost. Oni chtějí být oslovováni.
Jo? Čiže my to známe z Hodonína, tam je taková tradice, že každý starosta si nechá namalovat portrét, který potom visí na té radnici, čili je zvětšeně. Dneska mají, dneska vlastně každá obec má svůj znak, každá obec má svou vlajku. A ve světě je běžné, že ty obce mají své hymny. Tady jsem zase sepsal výčet států, kde se to používá. Čili od Evropy po Latinskou Ameriku. Ta Latinská Amerika je velice plodná v tomto ohledu, protože oni skutečně mají rádi tu pompu, ten, ten les. Kdo všechno skládá ty obecní a městské hymny, tak uvedu několik komponistů. Thomas Pohle, německý skladatel, který skládá scénickou hudbu, složil hymnu města Líbek. Mihovil Logár, to je srbský komponista, který skládal opery, symfonie, balety, koncerty, kantáty, skladby pro klavír. Byl to předseda Sdružení skladatelů Srbska. Studoval v Praze u Josefa Suka. Tak ten složil hymnu pro Bělehrad. Argentinský skladatel Pascual de Rogatis, autor symfonických básní, oper, profesor komorní hudby na Národní konzervatoři Buenos Aires, složil hymnu města Bahia Blanca, což je na pobřeží Argentiny od, vlastně na jih od Buenos Aires. Velice zajímavé město, velice zajímavé jméno Felix Nowowieski, znáš ho? To je polský skladatel, autor oratoří, symfonických básní, mší, baletů, koncertů, velice uznávaný v katolické církvi. Papež Pius XI. Jmenoval papežským podkomořím, byl to přítel Gustava Mahlera a Antonína Dvořáka. Tak ten složil hymnu města Olštín v deltě řeky Visly. Německý skladatel Otto Rutenberg, což je dirigent a sborumistr, zase složil hymnu městské části městské části Berlína Špandau, neboli Špandava, jestli to znáte. Pablo Sorozábal Serrano, autor symfonických a komorních skladeb, oper, se složil hymnu Madridu. Jak vypadá taková zakázka na městskou hymnu? Našel jsem materiály z města Attendorn, což je ve severním Německu, z roku 2017. Takže, styl nehraje v té soutěži roli, jediným předpokladem je celoroční využitelnost hymny. Neměl by to být ein reiner Karnevalssong. Co to znamená? No, přiznám se, že to je to kouzelné označení, že jsem ani nenašel český ekvivalent. Ale v podstatě nemělo by to být banální nic. Jaká, neměla by to být nějaká oslavná častuška. To, jestli to bude rock, pop, rap, folk nebo swing, jedno, všechno je možné. Bude to posuzováno, to je důležité, bude to posuzováno kompetentní porotou, která sestává se zástupců městské samosprávy, z profesionálních hudebníků a ze zástupců naší hudební školy. Čili posuzovali to odborníci, já se k tomu ještě vrátím, kdo vlastně to posuzuje, potom ještě v tom případě České republiky. Vítěz získává 500 euro. 500 euro. Jak to dopadlo? Přiznám se, že... No, oni to zkoušeli, někdo to dostal, ale už nevím, kdo. Jde to zahrát? A nemáme to tady. Ne. Ale... myslím, že bychom mohli hrát, co tam máme. Aha. Takže si zahrajeme toho Felixe Nowowieskiho. Je to hymna města Olštín, čili města, které je historicky v Prusku. Německy se mu říkalo Allenstein, bylo takové jako etnicky spíše smíšené. Ta hymna se tam původně hrávala každý den na věži radnice, kde to hrál místní trubač. Potom oni ho škrtli z rozpočtu trubače a vyšetřili. A dneska tu hymnu hraje
zase každý den v poledne zvonko hra. Čili je to Anthem of Varmia. Jo. Je to v zpívané verzi. Spojitost mezi Varmia a Olštin? Varmia je vlastně ten kraj okolo Olštinu. Mm-hmm. Podle toho je to pomenované, ale bylo to jako složené pro to město. Ano? Myslím, že v tom Olštině je vlastně tradícia jako bývalého města německých rytírov. Ano. Řád německých rytírov. Ano, ano. Takže to není až také polské. No není to polské, bylo to skládané v roce 1920, kdy to Polsko získalo. Čili byl tam takový politický podtext, aby to získalo nějakou polskou identitu. To je pravda, to je pravda. Ta identita té Varmie je mimořádně zajímavá. Ono to bylo vlastně v Prusku, ale když se ve 20. letech 16. století Prusko reformovalo, když přijalo luteránskou víru, tak ta Varmia to neudělala. Čili zůstala katolická, ale jazykově německá, většinově. Jo, a vládcem tam byl, světským vládcem byl místní biskup, aby to bylo ještě zajímavější. Jo, čili ta identita je skutečně jako mimořádná. No, pokud jde o Českou republiku, tak tady byly skládány, nebo jsou skládány firemní místní hymny spíše pro malé obce. A tady jejich seznám. S tím, že Vilémovice si už předtím nechali slyšet fanfár. Jedinou výjimkou jsou Pardubice. To je jediné větší město, které se nás nechalo složit hymnu, a to v roce 2016. A sklidilo to mimořádně špatný ohlas. Když si přečtete bylo několik článků novinách, kde se k tomu vyjadřovali hudebníci, kteří nešetřili slovy jako fiasko, propadák, no. Další věc je ta, že zase prosáklo z hranice, kolik to stálo. Bylo to 100 000 korun. Čili pokud to porovnáte s těmi Němci, tak to bylo levnější. Čili u nás nejenom, že máme dražší dálnice než v Německu, ale máme dražší ty obecní hymny. A to nemluvím o kvalitě. Čím je to hloupější, tím je to dražší. Přesto si myslím, že tady toto je velmi, velmi, jako, tato kategorie má velký potenciál, jo? Že je možné skládat seriózní, rozumné, normální hymny pro obce. Analýzy obce je strašně moc, jich několik tisíc, takže je pravděpodobno, že aspoň některé z nich se najde rozumný starosta nebo nastupitel. Teď bych se ještě vrátil k tomu, kdo to posuzuje. Kdybychom tu pardubickou hymnu tady. Nemáme ji, tady je hrozná, já jsem opravdu to nevím. To je... Ale co jsem to chtěl, ono se totiž jako... Ono ještě otázka, kdo to posuzuje. Já jsem měl kamaráda, to byl akademický sochař, který tvořil jak za komunistu, tak potom. A ten byl zděšen tím, jakým způsobem se udělují zakázky v Brně na sochy. Možná i o některých sochách v Brně, které tam byly teď instalovány a které měly velmi problematický ohlas. On se do toho pustil, on zjistil, že v těch komisích v tom Brně, které o tom rozhodují, nesedí jeden jediný výtvarník. Že to si prostě opravdu rozhoduje jenom to panstvo na radnici. Což teda, když porovnáte s tím Attendornem, kde to posuzovali jako odborníci, si myslím, že dost kontrastuje.
Čili to si myslím, že je jeden z důvodů, proč je ta úroveň těch, aspoň třeba ta pardubické hymny, tak nízká. A myslím, že to je obecný problém. No. Takže, co jsem to chtěl? Pustíme si. Jestli tam hraje tady ještě. A nebo ty fanfáry s tím, kde nemám. Nemám to tam, ale chtěl jsem... Ne, nemáme to tam. Ale chtěl jsem... No, přejdeme teda... Nevidím nic českýho teda. Není tam, je tam jenom ta síla skupiny. Jo, k té síle skupiny, prosím vám, k tomu Česu. Samozřejmě vznikla parodie na to. Myslím si, že... velmi vtipná, ale ne zrovna slušná, takže... Dá se najít... Dá se najít. Myslím si, že opravdu tato kategorie, ta obecní prostě sféra je příležitostí pro současné skladatele. No. Kdy máme v Bystřici znělku jako rozhlasu, když hlásí rozhlas, no. tak je tam taková speciální znělka, kterou složil bývalý ředitel Zušky a jakože odráží se tam to jeho pojetí, protože on hrál na šestový dechový nástroje, tak je to taková fanfárovitá věc a někteří jsou na to třeba alergičtí, někomu to nevadí, začíná to takovým jako hlukem, takový, že člověk neví, co z toho bude, jestli to vykroutí nebo ne. To je to zajímavé, ale zatím to tam drží, zatím nikdo to neodstranil a on jako už není mezi živými, pan Karočík z Dřevohostic, František Karočík a já už teď nevím, někdy po revoluci to tam dali. No, ona je otázka, jestli, když se to vysílá každý den, to vlastně, jestli to nezevšední. Jestli to ti lidé prostě nepřestanou jako mít. Já asi neznám, mě třeba to nevadí, ale vím, že někteří jako to přímo nesnáší, ale to je asi člověk od člověka, no. Mě to nevám, jak to začne chlochtat, že už to bude. To má opravdu takový úvod srandovní, pak si to celkem pěkně rozvine, ale začátek to je tak, když se startuje starý gramofon. Přijďte do Bystřice, zjíme všem na No já, co jsem chtěla říct, já myslím, že pokud se to aspoň trošičku dostane ten počet těch obcí s tou hymnou na jakousi mez kritickou, tak už se to začne valit jako prostě sněhová koule, protože to všichni budou chtít. Jo, to chce akorát prostě trošku zpropagovat. A myslím si, že opravdu oni na to tu mentalitu mají, že by to chtěli, protože chtějí ty erby, chtějí ty vlajky, jo, chtějí ty pochody, různé takové ty obecní akce, financované z těch obecních peněz, takže tam ta touha po té pumpě určitě je. O pumpě, o tom lesku. Jo. Poslední kategorie, která víceméně je jakoby nejnovější, teoreticky nejnovější, je multimediální prezentace, nebo jak to nazvat, čili prezentace té dané instituce, jak hudbou, tak obrazem, v jednom díle, s tím, že už se jedná o náročnější, z toho hudobního hlediska, náročnější skladbu, velice často delší než 10 minut, která už má opravdu jakoby ambice. Pravděpodobně první z těch multimediálních prezentací byla prezentace společnosti Ford, pro kterou skladatel Edwin Ludwig složil dvě kompozice, jedna Rhapsody oceli v roce 1934 a potom Symphony v F v roce 1940 a je to vlastně součástí filmu, jakousi dokumentu, prezentace o tom, jak se vlastně vyrábí těch továrna firmy Ford. Dneska vlastně máme mnohem větší možnosti díky technice, takže jako obvykle tón v poslední době udávají Severané, konkrétně Sergej Petrov, což je národnosti Rus, ale regionálně patří do oblasti Finského zálivu, který složil symfonickou báseň na město Vyborg, švédský Vyborg, ruský Vyborg, finský Vipuri,
Je to město s mimořádně zajímavou historií, je to u Finského zálivu, vlastně když pojedete ze Sankt Petersburgu do Finska, tak poslední město před finskou hranicí ještě na ruském území. Nikdo přesně neví, jestli ho založili Švédi nebo novgoročtí Slované. Ono to tak, ty hranice se tam měnily, nějakou dobu to bylo součástí Švédska, potom součástí Novgorodské republiky, potom součástí Moskevské říše, když vzniklo Finsko, po konci světové válce, tak to bylo finské, po těch událostech z roku 1940, z druhé světové války, to získali Rusové, ale jak už to na sever Ruska chodí, oni se velice vyhraňují vůči Moskvě a považují se za Skandinávce. No, protože tam vlastně skutečně tradice toho Novgorodu, kdy došlo k syntéze ugrofinských, germánských a slovanských prvků, ta Novgorodská republika byla demokratická, čili oni se považují za něco mnohem vyspělejšího, než je to standardní Rusko. No, tento komponista složil tu symfonickou báseň, která je součástí filmu, jenž ukazuje v obrazech historii toho města. Myslím si, že je to velmi inteligentní dílo. Nejedná se o žádný karneval song, jak by řekli Němci. Není to banální, není to žádná bezmyšlenkovitá propagandistická oslava, což někdy u těch filmů o městech, ať už v Rusku, ale jinde, bývá. Takže já si myslím, že toto je jakoby cesta do budoucnosti. U těch multimediální prezentace, složitější skladba, součást nějakého filmu, prostě obraz. Čili můžeme si to pustit. A to půl hodiny, pustíme si pár minut. A nebo kolik budete chtít. Thank you.
připomenout, jestli by to vybavilo, jak sledujeme tohle, že tábor má taky takovouhle prezentaci, právě multimediální. Loni jsem ji viděl, ono měli výročí 600 let od založení tábora. A za tím účelem právě si radnice předplatila nějakou firmu, aby jim natočili něco podobného. Ale ta hudba samozřejmě není původní, protože není nová, ale vzali jsme tam tábor, co jsem si tam samozřejmě hodí k tomu. Takže jsme tam se stal táborským autorem, až to myslím, že tam nikdy nebyl. A jinak je to taková prezentace trošku taky z těch kreslených obrázků, jako tady bylo, a trošku animovaná, historická, velice pěkně udělaná. No, jak je symfonická vlastně Praga, že ona směna v Sasu. No a teda bych se připomenul, jak když jsem absolvoval z katedru skladby v Brně, Ctěna Kohoutka, tak jsem napsal symfonickou báseň a tu jsem, té jsem dal název podle vesnice, z které pocházím. Takže vedle tábora Prahy má taky svoji symfonickou báseň vesnice Viniční Šumice, což je kousek u Vyškova. Takže nevím, jestli je víc v republice vesnic nebo měst, které mají svoji vlastní symfonickou báseň. Ta skladba se vyhrála v nějaké soutěži, byla dostala ocenění, hráli v státní filharmonii Brno a je na, nahrávka je na desce Supraper Pantonu, kde je to symfonické orchestr hlavního města Prahy, Folka, řídí Libor Pešek. A taky to vyselo někde na internetu. Takže jestli existuje, ještě mě zajímalo, jestli nahoru nevíte, jestli ještě některá jiná vesnice nebo město v republice, jestli má nějakou symfonickou báseň nebo nějakou skladbu jako většího formátu. Oni to většinou si nechávají dělat, většinou to bývají dechovky, no, takové pochody. No, ale mě zajímá právě nějaká skladba vážnějšího, vážnějšího charakteru, jestli existuje. Myslím, že Miloš Bok napsal takovou báseň, která se jmenuje Skřítkové z Křimického údolí a to je právě těm Křimicím, tam nějaká oblast. No tak prosím, tak už je další, jo, taková. Celá velká skladba, 20 minut to vám myslím. Jo. A to vaše kompozice? Nápad, že teda z Francie, nic z Hungárie, ale to je prostě Uhorsko. Chtěl jsem zeptat tu vaši kompozici, je ta obecně nějak prezentovala, bylo tam nějak uvedeno, nebo využili to nějakým způsobem? Jo. Ty vidíš na Šumice? No tak, no, jak to bývá, že doma je člověk, není nikdy prorokem. Takže samozřejmě, když to vyšlo, tak jsem to tam jako prezentoval na nějaké akci, že nebo se to hrálo se to v kině před představením, ale nějak, myslím, do povědomí to nevzešlo. Ale já jsem to samozřejmě nepsal s tím záměrem, abych svých spoluobčanů získal nějaký respekt, ale spíš z toho jako z vnitřního pokudu. Takže jako jenomže pro mě zajímalo, jestli máte teda přehled, jestli takových skladeb je víc, nebo jestli... Existují, my jsem o tom mluvil před přednáškou, existují z našeho regionu dvě takové prezentace bývalých okresních měst Hodonín a Břeclav. Ale jako to ani náhodou nemá tady o to úroveň. Je to takové... No to je tam vystavě do... No. Ale tady je to samozřejmě něco jiného, toto je spíš, co jsme teď viděli, to je spíš takový film, propagační film a ta hudba tam je vlastně jenom podkres, že by tady nějak byla dominantní, že by jako byla formotvorným činitelem nebo něco jako samostatně jako hymna, to jsem z toho nějak nepoznal. Ale jinak, co se týče těch skladeb, třeba naše národní hymna, to původně nebyla hymna, že to byla píseň ze hry. Takže, anebo ta rakouská hymna, to taky původně ten hymn nenapsal jako hymnu, ale bylo to adaptováno k těmto účelům. Ale co se týče právě toho zadání, já jsem teda teď na tom uvažuju, že podle mého názoru správně by mělo být jaksi ambici a ctí každého skladatele, aby mohl napsat něco takového, co by se ujalo jako hymna a že by to měl udělat zadarmo. A stejně tak textař, že ten by to měl udělat zadarmo a měl by se s tím veřejně jaksi prezentovat. A teprve by měl ten statut
jak jim měl usilovat on sám, ten postup, který zvolil tady ten ČES, ten je podle mého názoru trestuhodný, tak by to je, tedy jsou na ně jsou vyhozeny peníze a je to skutečně pro postih. Ale mělo, ale ta idea nějaké hymny nebo nějaké skladby, která je na poctě nějakého místa, to je na místě legitimní a já se domnívám, že ta idea je aktuálně živá, že by se mělo v tom pokračovat. A to, jak říkám, to by mělo být ctí toho autora, kdyby se jeho taková nějaká kompozice uplatila v tomto žánru. No proto já jsem vlastně uváděl ty případy ze světa, ano. Kde to platí to, co říkáte. No, jinak samozřejmě škoda, že tam, že ten seznam, kde se soustředil teda víc těch zvukových ukázek, abychom se mohli poučit, respektive abychom věděli, jak to funguje. Že tak je to hezký, ale... Tam byly jakože základní školy, ale pak i střední jsou, že? Ještě na střední bývají hymny, jakože vím, že třeba konzervatoř má teda taky svoji hymnu, kterou já moc neuznávám, protože je to hlavně o tom, že napíme se piva, ale třeba gymnazisti mají, že svoji, ještě toto... Kamuré musí být na univerzitě. No, ještě střední a vysoké by tam byly dobré možná. No já nevím, jestli u nás vysoké školy mají, jako, mají v poslední době velice jako, jakoby až postmoderní marketing, to je pravda, který je velice často kritizován, že už to nemá s akademickou školou společného, ale že by měli hymny, nevím. A tak třeba to tam zařadit zmínit, že já jsem si říkal základky a teď říkám ty střední a střední tam vůbec nevím. Já nevím o těch hymn na střední školu. A pak jsou ještě sportovní kluby. Jsou sportovní kluby a vojenské oddíly, ty mají také už vlastní hymny. To je pravda. To není vyčerpávající, to se znamená. Ke sportovním klubům bych chtěl ještě připomenout, že znám autora té hymny pro Slávy pražskou, protože to se neustále vrací a ty fanoušci to skutečně zpívají na tom stadionu, jako to by, to spíš mají historici sportu teda. A na internetu je uvedený nějaký pan Precík a jelikož my jsme v kapele měli Čestmíra Precíka klarinetistu, tak on říkal, kolik mu pořád přichází mailu od těch fanoušků, že on je autor, ale on není, že to je jeho tatínek. To byl starý pan Precík, který byl taky klarinetista, výborný muzikant a nějakou skorou náhodou kdysi dávno po válce někdy napsal, prostě jim tam vznikla ta hymna jejich a do dneška se to tam drží. Ještě k tým hymnám. Jak jsem hrala Zehn leichte Klavierstücke od Bela Bartoka, tak tam je jedna trojriadková skladbička, na ktorej je nadpis Slovenská ľudová pieseň. A tá je vlastne našou slovenskou hymnou, Nad Tatrou sa blízka. Ale tam on tie slova nemá, on má len svoju hudbu. Takže je to veľmi zvláštne, že slovenská ľudová pieseň sa stala potom hymnou Slovensku. Existuje ještě potom jedna verze, že, která je od pana Spoljaka, do dneška jsme se dozvěděli, zda je to pravda, že vlastně původně ta melodie slovenské hymny je píseň Kopala studienku. Jo, že vlastně Janko Matuška na to napsal potom až teprve text jako jiný, ale že původně to bylo Kopala studienku, napájala páva, že, a při té studničky a tak dále. Takže to vlastně, dokonce původně asi to byla maďarská píseň. Že je i v maďarských zpěvnicích, jako, což je... Proto to ten asi Bartok znal. To byly tisíce. To byl zběratel a tam napsal, že je to ein so baltisches Volkslied. Takže on by asi neklamal. To přišlo ze Slovenska na maďarská, si myslím, tak se to zase vrátil. Jenom to, k tomu jsem říkal, že to měl být čest pro toho skladatele. Třeba ten sir Alexander Mackenzie je vlastně bývalý student té střední školy, pro kterou potom složil tu hymnu. A ještě jak jste tady říkal teda o tom, jestli máte nějakou konkurenci, tak ne přímo, ne úplně přímo, ale pamatuju si, že jsme kdysi hráli s skladbou Zdeňka Plachého, brněnského zemřelého skladatele, Habrovské šumy, a to napsal pro Habrůvku u Brna, jo, přímo, a přímo se tam prováděla v těch lesích, si pamatuju, že jsem byl přímo účastníkem. Takže, ale to teda není jako přímo teda pro to vůbec, no, že to bylo jenom jako, že inspirované, ale že tam byla zmíněna teda v tom názvu. A to byla taková velká multimediální zážitost, no.
i společenská hudební. Tam na to je z Brna přijel, no. Z Brna. To se skutečně na různých místech v rámci teda té Vávrského lesa hráli různí muzikanti. A byla to nejenom hudební záležitost, ale i zvuková, takže tam to v tom hodně konkrétní muziky počítalo se právě s tím šustěním lesa, s větrem a s takovým jako zvuky. Takže to byla spíš opravdu taková záležitost jako na jeden den, když se dalo říct a ani se to nedalo natočit, že to opravdu to bylo na různých místech, tak taková většina věc. A tady ještě pravda o tom, té věci, že to je jakoby úplně z jiného světa. Tady ty hymny, to jsou užitkové záležitosti, jo? Užitkové, které mají trošičku nějaký biznise nebo se s tím studiem nebo podobně z těch. Ale tady u tebe je to srdeční záležitost, že jste odtud z těch Šulic pocházel, takže tam si myslím, že to je dost ojedinělé a že ta tvá věc je možná v rámci naší hudební literatury možná úplně jenom jedna. Protože tam málo kdo z současných skladatelů takovým způsobem vyjádřil nějak teda souvisí tak v rodném místu. Tam si myslím, že to opravdu je dost jedinečné. Já právě neznám, právě se ptám, vidím potom, jestli někdo něco podobného udělal taky. Myslím, že ne. A sluděna, pokud znám já, tady v ten ve světě určitě u nás je pár příkladů, vlastně to jsou Pochody, Dechovky, případně nějaký pop u těch obecních jmén. A potom ty Pardubice, to je ten problematický případ, to je vlastně rap, ta písnička, která má být pardubickou hymnou. Přitom oni existují u Pardubicí jako starší, jakoby uznávanější jo, věci, ale prostě radní se rozhodla. Já bych to zveřejnil všechno, ať posoudí jaksi čas, a to je, já myslím, že to je velice zajímavý studijní materiál, by to bylo. Mm-hmm. No on si to určitě někdo stál, čili i kdyby ta firma, ta, i kdyby ta radnice to chtěla na to internetu smazat, jo. Už to někdo má, takže to nezapadne. Já si myslím, že aj problém je v tom, že my dnes posudzujeme tě hymny vysokým estetickým prostě, způsobom a preto se vlastně smejeme. Ale myslím si, že každá ta hymna, či už toho kraja alebo tej školy, ona má ano, vyjadrovat nějakou hrdost, čest na tu societu, na tu danou societu. Čiže keď ju budeme posudzovat hymnu, já nevím, spred 100 rokov, tak ona už podle dnešních estetických ideálů už vlastně nezodpovedá našim pocitům, nebo ty už se zmenili. Žijeme v jiné době, žijeme v technické době. No, oni možná tady tímto argumentovali ti iniciátoři té snahy o nové aranžování české hymny. Možná si to pamatujete, je to několik let. Ale ne... Miloš Boktor. Ale to je samozřejmě nesmysl, protože on se tvrdil, že to je nová hymna, že to žádná nová hymna není, to je pouze trošku jako změněna, ta melodická linka je autentická, původně na tom nic nezměnil, pouze vytvořil trošku jinou harmonizaci a jinak to zinstrumentoval, jinak to, na to není nic jiného. A veřejnost se naštěstí shodla na tom, že ta verze, která je oficiální, to znamená, jestli to někdo to dělá, jestli Jeremiáš nebo někdo takový, že je dostatečně hodnotná a že nemá smysl nic vylepšovat. A navíc ještě tam v tom případě tam byl problém v tom, že olympijský výbor, který asi neměl peníze, jako měl dost peněz, mohl vyhazovat prachy a někteří sportovci si stěžovali na to, že ta naše hymna je moc krátká, takže ten efekt té oslavy a toho, té euforie, kterou oni tráví na té bedně, že je moc krátký a že by chtěli tam zůstat díl, tak z toho důvodu chtěli, aby ta hymna byla delší. No. Takže to bylo naštěstí, teda jsme to... Vůbec jsme se nepoučili z těch časů, kdy jsme měli českou, slovenskou, ruskou a ještě internacionální. No, to bylo dostatečně dlouhý tenkrát a my jsme se možná zhejčkali tady tím, no, to je fakt. No, se dokonce tvrdilo jako žertem, že existuje ještě moravská hymna, to je československé, což je ta pomluka mezi českou a slovenskou. No,
samozřejmě Morava má krásnou hymnu Morava, Morava, že jo, to je jako to je krásná písnička a já myslím, že by tomu, tomu statutu hymna dostatečně vyhovovala. By klidně mohla být hymna, podle mě. Je to v tom moravském hnutí, je to uznávané jako většinově uznávané, jako co to, co ano, říkáte? Ano, já bych řekl, to je naprosto legitimní. A navíc ještě autor není Čech, že jo, té písně. Teď si nespomínám, ale určitě to není, určitě to je Čech a je to krásná písnička, že jo, ta by si to zastoupila. Ale myslím, že naše hymna odpovídá něčemu, co bude požadovat pro budoucnost, protože si myslím, že jak se všechno krátí, protože jsme čím dál stručnější všichni a všechno běží rychle, takže myslím, že jsme předstihli celou řadu národů, kteří mají další hymnu, kteří budou se zkracovat časem. Že máme je akorát tak správně dlouho, aby se zaregistrovalo, že vůbec začala a potom skončí včas. No, ona v podstatě z toho ryze hudebního hlediska, tam je nejdůležitější ta hlava tématu, takzvaně podle jako polyfonní terminologie, to znamená těch první dva takty, dejme tomu, že jo. Tady je to, vlastně ta Morava, že jo, a v té české národní hymně, že jo, tam je důležitou roli hraje ta pauza. A myslím, že v tom se věci originální, ano. Protože většina hymen začíná před takým takovým způsobem, aby má zeskoukal. Myslím, že to jistě je charakteristika národa. Vzpomněl teďka vlastně k tomu Morava, že existovala nějaká znělka z těch prvních právě tónů v nějaké brněnské instituci veřejné. Teď nevím, jestli to bylo nádraží, anebo někde, že se to hrálo na nějakém... Ano, to nádraží to znělo, ale to bylo zase vám to ruší, už to je škoda, že tyto chvilky už jsou nějaké zrušené. Trojzvuk s oktávou. Standardní, jako vždycky rozklad, no. A když je zpoždění, tak se hraje ta... Osudová. Ne. Ta osudová, spí má panenko, ne, jak se to jmenuje. Ten to vypadlo. Ale jako v tom kontrapostu je to velice jako humorně, humorná kombinace, jo, jako, no. Vlastně za mojich čas jako študentky prvých 8 tried jsme zpěvali najprv českou hymnu a potom až slovenskou. V prvých, druhých, třetích ročníkoch a potom jsme se aj modlili Otče náš a potom už ty další triedy už nespěvali čest práce. Čiže to byla taká školská hymna. A ještě jsme zpěvali ruskou pěseň a to byla těž další utlačateľa. A v poradí Ruska a potom až Slovenska. A při jaké příležitosti si samozřejmě? No tak někdy jsme to skoro každý den ráno. Každý den ráno? Ano, někdy ráno.